Dámy a pánové, zdraví vás předseda VCV Original Wrestling RJ Koda. Včera bylo oznámeno, že dneska odhalím něco obrovského, že bude velké odhalení. A to odhalení změní budoucnost českého wrestlingu jednou provždy. A je to tak. Dámy a pánové, bez dalších okolků vám představuji něco neuvěřitelného, na čem jsem pracoval spoustu měsíců. A nyní je to tady. A je to nový VCV titul, tedy nový VCV Championship. Profesionální titul pro profesionální český wrestling. Podívejte se na to, kameraman tady natočí detail, abyste si ho mohli prohlídnout, protože tohleto je něco úžasného. Tento titul jsem chtěl vždycky, ale vždycky mít ve svých rukou. Nic proti tomu starému, ale tohle... Tohle je nová éra, budoucnost a nový titul je tady. Dámy a pánové, tento titul, možná si myslíte, že si ho hned nechám, ale není to tak. Jde mi o budoucnost zápasení, o budoucnost českého wrestlingu. Takže dámy a pánové, tento titul osobně předám tomu, kdo zvítězí na Mělníku již tuto sobotu. Bude to Démon? A nebo to bude Skyton? Poslední šance pro Skytona, protože pokud to zvládne, tak mu ten titul osobně přinesu a řeknu mu, seš borec, kámo. Takže konec srandiček, konec videí, bude to Démon, bude to Skyton, a nebo také Mr. Gold in Case, Patriot. Je to také možnost. Budu u ringu, budu to sledovat a osobně novému šampionovi nebo staronovému šampionovi tento skvělý opasek předám. Takže dámy a pánové, nová éra začíná již tuto sobotu na VCV Homecoming!